český chlapi už tu byli, to je tady příští krásná holka v latexu. Přesně. A jí doprovod Kuba Kikal. Kuba Kikal. A Kačena. Pořádně jí zařvěte. Jejich jo. Zapl show. Přesně tak. Dostáme hustých chlapů. Krásnou sexy blondýnu. Já samozřejmě jsou to automatci, speciál Brothers Group. Bude kusa? Yeah. Líbačka. Samozřejmě tohle je show čistě o kátě. A Kuba jim doprovází. A divě kolí vrstí krouží. Přesně tak vrtí ocáskem, vole. Krásná zvíře dostává naprosto nový pojem. Kvalifikaci v dnešním semifinále. No a Kuba Kikal patří mezi pětku.